Chtěli buď se naobjednáváme teďka, pak to vyzkoušíme, nebo to se naobjednáváte, protože to bude to dlouhý, že jo. No, a jestli to má nebude, být... my už to máme jako... Ne, nebude to, bude to trvat, jako já bych se taky najedl nejdřív, jako a pak jel rovnou. Já, dobře. I am too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Jsi za něj dobrý právě, protože se mi Pavel projel po hlavě. Já vlastně ne, já jsem moucha, ty vole. Tak a mě právě, že to vypadá jako normální bota. Protože až přijdu do těch hospody, víš. Tak bych to... No, abych, že nebudu vypadat jak kosmonaut. Půjdeme spolu do kabinky. Půjdeme spolu do kabinky. Ale zase všichni mrkníme. Čau. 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 Čau.